Vážení návštěvníci, halo, máme pro vás nabídku. Teď příštích 10 minut tady bude takové krátké vystoupení tady toho zvířátka, které mám v rohu. To zvířátko je mini prasátko, jméno Jonatán. Kdo z vás by si chtěl pořídit mini prasátko, ať si sem klidně přiběhne, my mu vysvětlíme všechny strasti a všechny radosti života s prasetem. Takže začínáme právě teď, pojďte k nám. Tak a začínáme. Vážení návštěvníci, dobrý den. Já vás tady vítám a vítám vás i tady tento mistr, jmenuje se Jonatán. A to krátké vystoupení, které nás teď tady čeká, tak to ještě není zdaleka všechno, co bychom chtěli od Jonatána do budoucna. Jonatán je mini prasátko, je 3/4 roku, je to kříženec mezi gettingenským plemenem a plemenem takzvaným kanadským. A počítáme, že jeho celková velikost na konci bude okolo, bude okolo 20 kg, možná 30, to je u prasa vždycky všechno překvapení. To, co tady teďka budeme předvádět, tak bude prasečí inteligence a bude pár základních věcí. Tak v první řadě, aby se Jonda nerozdíhal na všechny strany, tak tady má na to špalíček a když Jonda ode mě něco chce, tak se pěkně postaví a hlásí se. Výborně, jako ve škole. Pokud byste chtěli to prasátko porovnávat se psem, tak je tu několik vlastností společných a několik vlastností naopak zcela opačných. Se psem má takový prasátko společný filozofický a jinak hlavně inteligenci. Prase je naučeně inteligentní zvíře, který se strašně rychle učí a na rozdíl od řady psích plemen to dokonce ani moc často to nevzdá. Neustále zkouší nové věci a proto taky spousta prasat třeba v lidský péči naučí pouštět si vodu z kohoušku, otevírat si dveře a tak dále. Na druhou stranu, nevýhoda prasete oproti pejskovi je v tom, že zatímco pejsek byl po tisíce let vybírán k tomu, aby mu záleželo na vašem názoru, aby on vám chtěl dělat radost, tak prasek se na světě udělat radost v jednom jediným tvorovi. A to je ono samo. Chlapečku, nechoď mi sem dopředu. To je pouze a jedině to samotné prase. Na vás absolutně nezáleží, funguje pouze na žrádlu. Ale na druhou stranu, co se týká žrádla, prase je v podstatě bezedné. A z toho důvodu si můžete za to odměny cvičit do nekonečna, protože se víceméně nikdy nepřežere. Dej to Jonatán. A poté, co Jonatán si tady vyžebrunil spoustu žrádla, když si leze na špalek, tak bychom rádi ukázali, jak jít na procházku s prasetem. Na procházku s prasetem tímto způsobem. Prase naučíme, že se má vždycky držet u nohy, když se to noha zastaví se i prase. Výborně. Pokračujeme prasetí na druhou stranu, já jsem tady. Zastavíme, prase se dorovná, je služební pes, pokračuju dál. Prase se opět dorovná, je služební pes, pokračuji na tuto stranu. Prase se opět dorovná, výborně, děkuji ti. To prasátko se u nohy drží proto, protože to je jeho místo, kde ví, že tu potravu dostane a ta potrava to je to, co ho zajímá. A když už máme prasátko, co chodí u nohy, a prasátko, co si, když neví, co má dělat, stoupá na špalíček, Jondo, výborně. Tak, my jsme měli mít na prasátko nějaký přivolací signál. I u psů je to tak, že když s ním chcete jít ven a chcete ho pustit z vodítka, tak byste měli mít perfektně zvládnutý přivolání. Problém trošku je v tom, že to prase až tak úplně nerozumí lidské řeči. Respektive až tak úplně nevnímá, co mu říkáte. A z toho důvodu na něj máme chrastívko. Jak to chrastívko funguje? Já předám chrastívko. Zde slečně z publika, kterou jsem v životě neviděl, ale prosím tě, pojď sem. Dostaneš chrastívko, dostaneš odměnu a stoupneš si prosím tamhle. A já budu chtít jedinou věc. Až já ukážu prstem směrem k chrastívku, tak ty zakrastíš a Jonatána si zavoláš. Jonatáne, nechoď mi furt na ten špalek. To jsem rád, že jsem tě to naučil, ale když Jonda se dotkne, dostane odměnu. Tak, Jonda se vrátí, protože neví, co má dělat. Přibíhá sem a když se stane svědí ucho, přiběhne sem, dotkne se a znova. Až se na mě koukne, Jondo, ten špalek, to byl taky nápad, vy? A běž. Dotkne se, dostane odměnu. A tak, pořád dokola. A teď se ptám, milé děti, je mezi vámi někdo, kdo by si chtěl magickým způsobem přichrastit prase? Je někdo? Výborně, tamhle máme takovou malou blondětou holčičku.
Tak běž sem. Tak, ty chrastíš, kamarádka krmí. Jonda, počkej, až já řeknu. Jonda se na mě podívá. Jondo, a běž. Jonda utíká. Jonda se dotýká, Jonda dostává odměnu výborně a protože neví, co má dělat, vrací se zpátky, tady se mi jdou na kronze, výborně pašák. A my můžeme vyměnit dítě. Teď to byla holčička, bereme kluka. Tak, kluku, ty zůstaň tamhle. Zůstaň tam a my pošleme Jonatána za tebou. Konec konců od toho by to taky mělo být přivolání, aby on za ním šel kamkoliv, ne jenom vždycky tam, kde se řekne. Tak. Takže Jondo, pohled směrem na mě a Jondo běž. Prasky, ha. Jondo, to bylo moc lidí na tebe. Víš co, běž. Praskytko dolů k zemi, takhle se nemůžu dotknout. Výborně, paráda. Jonda, sežereš ráno, neví, co má dělat, vrátí se, zrovná se k noze, je to morec. Ven třetí dítě, tentokrát tamhle té strany, jestli tam někdo takový je tam někdo takový, kdo vytazí si prase? Není, všichni prchají, tak to případě ty, protože říkám tak na rovinu. Ty dostaneš praskytko a až já ukážu, zachrastíš a přivoláš si Jonatána. Tak Jondo, sleduj mě a běž. Jonda běží, dotýká se, dostává odměnu, výborně. A vrací se ke mně, protože neví, co by jinak měl dělat. Tak my jsme si tím předvedli základní ovládací prvky na prasa, aby se měl vždycky kde postavit, ani si tím neskazil, aby se měl za chůze kam zařadit, to bylo vedle nohy, aby jsme se ho dokázali přivolat. A teďka něco zvláštního o prasatech. Tak první věc, prasata mají obrovskou sílu rypáku. Jonatáne, jak ty tady postavíš palit a předveď, jakou máš sílu rypáku. Ale ne, že si na to stoupneš. Teď to leží dobře. Výborně, jsi dobrý. Jondo, ještě jednou ti to tady postavím, buď tak hodnej zakutáli nad tím špalkem. Ze strany. Já jsem říkal, je to spíš trénink, ne všechno Jonatán chápe. Výborně, tady máš. A zkus to znova. Paráda. Nespoň si to na hlavu. A je to tento obrovský špalek chtěl platit. Ten jsem nechtěl. Překul ještě jednou. Jonatán. Překulujeme. Ještě jednou. Jonatán, zkusíme to ještě. Jonatán nám trošičku tápe, ale je dobrý, tady máš. Já mu to ještě lehulince ho zmotivuju tím, že potom na ten těžký špalek to rád dostovám. Teď to zkus překlopit. Tak, výborně, úspěšnost je mnohem větší. Jde o to motivaci. Teď jsme si předvedli sílu toho čeníku, ale ten čeník je taky zároveň velice citlivý. A ten citlivý čeník může sloužit nejenom k tomu, že vyčeníká něco, dneska existují třeba i celní prasata, co vyhledávají drogy, ale může sloužit taky k tomu, že si otevře nějaký místo, něco, kam se potřebuje dostat. Tak já poprosím, máme tady takový dřevěný kufr a tento dřevěný kufr, paráda, no. Tenhle ten dřevěný kufr nám teď poslouží k tomu, aby si ho Jonda otevřel. Jonouši, nebuď tak horlivý, tady máš spoustu grádla. A já ti ten kufřík naplním potravou a nejdřív naprosto jednoduše Jonatánku, prostě jenom zmáčku. To dostaneme. Tak. Dostat se do kufříku pro ně není problém. Najde místo, kde se to dá zvednout a vleze tam. Ale já mu to teď stížím. Na tom kufříku zavřu petlici a do té petlice ještě narvu tady tu bubenickou paličku. Takže Jonatánovým úkolem bude, aby vydal tu paličku, otevřel petlici. Nic tam není potěžný. Janošku, není tam nic. Ani Janoška tam nebudeme zavírat. Pojď. Tady máš. Tak. Vytáhnu paličku, otevřel petlici, všechno to zvládnu. Jondo chce. Tak Jondo, vytočí na paličku, pracuje na to. Paličku odpárám, pracuje na to palici, to si šlápnu. Palička je venku. Jemně nadzvednu petlici a je tam. Výborně, to byste mohli natleskat.
zbaští, tak zkusíme ještě jednou. Ručku, sem. Tady máš potravu a já ti ještě jednou dovnitř hodím spoustu dobrot a tady ti to zavřu. Teď nám se vycení. Tak, šup. Palička venku. Petlice je nazvednutá čumáčkem. Víko je nazvednutý. Výborně. Dobrá. No já v tuhle chvíli, až to jde zbaští, si ho zavolám zpátky sem a zopakujeme, co jsme viděli. Viděli jsme to, že prase je inteligentní zvíře, které se učí v podstatě stejně rychle jako pes. Ovšem, na rozdíl od psa, to není tvor, který by toužil po radosti svého pána, je to tvor, který touží především po svojí radosti a požrádle. A podle toho se člověk musí zařídit. Pokud to chápete, respektujete inteligence v sobě, naučíte ho spoustu věcí. Já vám to děkuju a mějte se hezky.